kdyby vždycky jmenovat, on se vzal vděčně, tak jsme tady byli hrozně dlouho, protože jsem velice rád, že jste přišli takto počtu a doufám, že se vám postava bude líbit. Expozice, prosím vás, pokračuje tedy v patře a taky i ve sklepě. Chci říct, že my jako kaple začínáme touto výstavu 5. sezónu. Je to neuvěřitelné, že tak dlouho fungujeme. Je skvělé, že nám toliko lidí pomáhá. Chci všem poděkovat, všem, kteří nám za těch 5 let pomohli se vším. Jo, a vy, co jste tady chodili už dříve, tak si možná vzpomínáte, že přes těmi x lety jsme začínali sochařskou výstavou Michala Gabriela. Jsem strašně rád, že po těch 5 letech můžeme zase k té sochařině se vrátit a toho Pavla tady uvítat v kapli. Tak, díky, že jste přišli, tímto pokládám výstavu za zahájenou, jak říká Olga, aloha. Buďte vítáni, na občerstvení taktéž se podílel Pavel, o to je dneska širší to občerstvení, mějte se pěkně a přijďte zase. Koně a práce. Jsme přizvali člena Ondře